the day my Lord will come, when he'll hit great God Almighty. Like an atom bomb, when he comes, when he comes. Ooh, I say, everybody's working, yeah, about the atomic bomb. Jo, to bylo tohle, to bylo kino, už jsem to teď pochopil. No nic, jdeme vesele mazat všechno, co se na této plání, všechno, i ty kosti, ano, i tohle si to můžeme vyčistit, všecko jdeme vyčistit. Okay. A jo, tady výjimečně řeknu, že to s vymazanýma kusama betonu vypadá líp, protože víme jak, hodně, co, kdo to dělá? Šaj. Děláš to ty sude? No, ještě někdo jiný. Tady se naštěstí nemusím bát, že vymažu podlahu u nějakého baráku nechtíc. No. OK, kdo to ještě tady radioaktivní, ještě nějaký radioaktivní soudek? Tamhle jsou ještě dva. Tak, to byste měli být všichni pryč. Nebo ne? Skrápnu i manekínu. OK, první, já bych potřeboval nejdřív. Máme tady 0 lidí, to znamená, že bychom potřebovali sem někoho. Někoho nalákat. Což by znamenalo udělat tady bíknu, na kterou nevím, jestli mám. Mám tady na bíknu. Teď přemýšlím, jestli je nejlepší jako hlavní ten tohlensto, nebo tamhlensto. Mně se víc líbí totiž tamhlensto, jakože na základnu, na bydlení. Protože tady můžu dát bíknu nahoru i s generátorem. Minuteman, právě jsem spad. Generál Minutemanů spad ze střechy. Goddammit. Enter. OK, teď potřebujeme power generator. On tady stačí malej, že jo? No, vám stačí malej. Nebo aspoň v to doufám. A já bych ho postavil někam, aby nebyl úplně v cestě. Pic. Můžu tohle z toho odstranit mimochodem? Aha. Odstranit tohle, ale ne, už ty ostatní asi. Talk to Preston. OK, aha, tohle byl taky můj úkol, koukám. Ale ještě ne, chtěl bych tady jednoho člověka, který mě zajistí přenos věcí mezi tímhle místem a Sanctuary. To vím, že je taky, že jednoho člověka zaměstnáte jen tím, že bude přenášet, doufám, že to nejsou jednotlivý kousky. Jen zaměstnáte jednoho člověka tím, že bude přenášet věci mezi Sanctuary a tímhle. Takže všechny zdroje, které má Sanctuary, budou k dispozici i tady. A naopak, takže já nebudu muset všechno přenášet. Yay. Okay. Vysušit tuhle louži bych chtěl trošku takový pocit. A aspoň už tady není ta šílená radiace všude okolo. Někdo někde střílí. Mimochodem. Kamen. Z kamene získáme beton. Nejsem si úplně. Tohle to nebudeme mazat, to je. Jak jsou daleko od sebe ty lampy? OK.
velikej až moc. Čat, ale kdyby jsme... Aha, já koukám, že jich tady... Že jich tady úplně moc. Jenom jeden strom tady pro chci nechat. Protože v případě takovýhleho místa bych docela bral, že bychom mohli víc tu elektriku po stromech. Jakože to, nebo je to úplně na bydlení, bude to spíš taková předsunutá základna pro Sanctuary. Takže by se dalo natáhnout to vedení, to je dost daleko. A tyhle auta by byly určitě rádi vybuchovaly, takže pryč s nima pro jistotu. OK. A vás tady asi zřejmě nechám, ale jinak vás tady všechny zlikvidujem. Stejně to je všechno rozbitý. OK, OK. Jeden člověk, super, jeden člověk tady je. Kde pak sídlíš, Hochu? Docela rád bych se s tebou potkal a zjistil, jak je nakomandovat, ať děláš... to, co potřebuji. Bys dělal, ok. Kde pak si... Pane, který si právě přišel. A tohle stejně rozpraskaný hnusný beton. Pojď sem. Lampejs, tohle je stejně jenom bordel. Tohle je taky jenom bordel. Ty seš taky jenom bordel, ale rád bych tě označil. Super. Oh, ty seš, kámo. Prosím. Command. Enter. Nope. Jak pak? To je move, ale já chci command. No, to je, že má někam jít. Ha. Huh. Nebo to je air move. OK, už jsem si uvědomil, co vlastně dělám blbě. Já potřebuji víc jak jednoho... Pro začátek potřebuji víc jak jednoho člověka tady na základně, takže... Prozatím... Nechceš ty třeba zmizet? Ty se mně nelíbíš, taková velká už. Takže prozatím... To budeme řešit. Takže tady nejdřív teda všechno vyházíme. Holy moly, tady toho je. To je přesně to, co jsem chtěl, ano no. A... OK, tohle si stornem. No, dřeva necháme, jsou docela dobrý. Nemůžu tady odstranit podlahu, že ne, jako Sanctuary je s tím obrovský problém. Ha, ha, ha. Konečně jsem našel to, co mě Dogmeat chtěl odepřít. Tohle je všechno v pohodě, takže tohle se tady i třeba můžem nechat, tohle není nějak extra rozflákaný. Pouze tady to, OK. Oh, tady je safe. A no. Oh, tady je další bedinka. Dostanu se k ní. OK. Jsem to chtěl tady, a store. A prostě.
prosím, trvce, tak výborně. Super, takže... A tebe můžu skarpnout celý, ty jsi rozbitý. Relativně tady vyčištěno. Až na to. A, expert. Holy moly. OK, expert. Zlikvidujem tyhle ty ošklivé věci a tyhle ty totálně zbytečné věci. Tebe přesunem na druhou stranu. Kdybychom se pravděpodobně měli jmenovat, věnovat víc. Já si myslím, že to stejně postavím tady nahoru někam. Takže mi to přijde jako dost dobrý nápad mít cooking stationu třeba tady. No, nevím, jako je, jo. Ale třeba tady mít cooking stationu mně přijde docela saku. Tohle by mělo být základním Falloutu, že můžete fakt všechno skrepnout, protože proč bych si pro boha měl nechávat bordel na svých základnách? Co jde vyčistit, tak by mělo jít odstranit prostě podle mě. Jo, tohle to prostě úplně jednoduše člověk dokáže vyčistit. Takže... Takže tak to je můj pohled na věc. Jde tohle se celý odstranit, protože to by se taky docela i klidně hodilo. No, asi nejde, no, škoda. Škoda, že to nás to nejde zlikvidovat. Protože tohle se takhle urazit, by to vůbec nevadilo. A telefonní budka, tam by mohlo být dobré, tam by mohlo být blízko. Nuka Cola, aha, stejně, tam nic není. Takže, kdybychom se mohli za chvíli pustit do toho stavění. Bla bla bla. OK, OK, OK. A vy jste... Gate. OK. To si nechám. Tohle mě taky štve, prostě ty věci, co jenci tak zasahují mimochodem do toho... Do toho pásma, tyjo. OK, to pásmo se nechci. A tady na to už taky převážně kašlu. Pro teď. A na lavičku taky kašlu. Tohle není potřeba čistit. Jsem málo zapomněl. Vokolik je tohle co pro boha hezčí a přitom člověku by to nedalo z takový... Mám takový pocit, že tohle to nejde vyčistit, jo. A jako samo o sobě jim je to taky celkem k ničemu, takže tohle ty poličky vevnitř budou taky rychle do kytek. Ty půjdeš taky do kytek, protože seš úplně k ničemu. Aha, OK, no. Něco tam spavnou vždycky. What the fuck? Já to nemůžu přesunout, to rádio. OK. Postavím vám, když tak nový. OK, uložíme do workshopu. Co tady? Tady lezou nějaký bordely. Tady furt lezou nějaký bordely. OK.
Tohle je relativně čisté a v pod... Já jsem říct, že to je relativně čisté a v... No, v pořádku. Teď to je o moc ještě lepší. OK. Takže. Myslím, že tady jedna postel je, že jo. Tady potom pánoj. No dobře, tak má... Tohle nejde skrepnout. Ach jo, to tady zabírá takovýho místa. Nebo že bych tady vám to postavil... Jaksi ještě tady rozšíření, to by taky mohlo jít. Co kdybych tady dal wood, wood, floors, aha, já musím něco postavit pod tím, že? Teoreticky něco pod tím musím postavit. Tohle bude těžký se s tím trefit, počkat. Ale z jakého důvodu tohle se to tam překáží ta stolička jedna, to vidím. Takže tebe můžu tě stornout, ano. Takže tě vlastně nemusím ničit, pro případ, že bych vás chtěl vrátit. Tak, doma, pokus číslo 2. Aha, to vypadalo chvíli o moc líp a to už klipuje skrz. A to furt taky klipuje skrz, koukám. Takhle, řekněte mě to zhruba takhle. Jak je tohle moc blízko? To je téměř perfektní. Aha, spíš. Téměř perfektní. Tady je to naprosto perfektní. A od tohohle doufám, že už můžu stavět normální. Nemůžu. Ach jo. OK. Já nemůžu to stavět normálně. Proč pak? OK, protože koukám, že tohle není vůbec jednoduchý na tohle se napojovat. Tam furt klipujem, furt, až tady ne, jo. To je ale vysoce otravné. No, naštěstí už ze Sanctuary vím, jak vyřešit malé propasti. To není až takový problém. Furt to klipuje tam, jo. Ježíš, to musí vyčovat ještě dál? Ne. Jo. Ještě jeden. Ještě jeden bych tady někde prosil. Kde tohle klipuje? On se tady rozšiřuje. Tam to tady jde někam, ne, nejde to tady nikam jenom. Tak nebylo by to jednodušší přidávat tady tím pádem takhle. Je to o vzdálenosti teď. O týhle to není. Je to o téměř, jo, je to o týhle vzdálenosti, až někde tady by to asi by fungovat, jo. Teď nevím, jak jsou všechny různě vysoko. Není to úplně ideální. Uvidíme, co se tady z toho vyvine. Jak to vypadá ze zhora?
Tohle je dost dobrý, tohle je jako v podstatě dokonalý. Tohle to už úplně dokonalý není. A teď se ptám. Je jednodušší. No, koukám, že... Teď se ptám. Ach bože. Není jednodušší propadnout, to víme všichni. Ale... Je jednodušší vás takhle teda nastavit, abyste všichni byli perfektně s tím. Téměř boom. To bych i bral tohle. A je jednu... Teď na sebe dokonce i klipujou totiž. Aha. Takže, pokud já... Udělám tuhle stůl pod... Počka. Pokud tahle se na to... Ach jo, kdo jsem dal ten... Vařič. Pokud tahle stá na to přesně klipne teda. Což by mohla. Tak, kdybych tuhle stůl obětoval... Teda respektive, já ji nemusím asi ani obětovat, já jen musím zajistit... Že bude mít úplně přesný úhel, jako mají tyhle ty ostatní. Což je zhruba... Tenhle úhel. Holy moly. Aha, tenhle ten tam už neklipne, že? Sakra práce. Are you serious right now? Aha, ty jsi settler. Už tady máme dva lidi, super, super. Teď je ovšem otázka jiná. Teď je otázka... Ne jestli já mám dva lidi, ale jestli já mám tak vysoký charisma, abych to... Mohl udělat to, co chci. Já myslím si, že nemám. Jo, nemůžu vytvořit lineu. OK, takže s váma pokus číslo 2. Tebe musím nepatrně... ...odvrátit. Úplně nepatrně. Bac. Bac. You're fucking with me right now. Čemu to vadí? Mám alternativu, když dál bude mě, prosím tě. Mám alternativní nápad. Uděláme to jinak. Půjdu nahoru si s tím a vykašlem se na tu poslední očividně, protože... Aha, jasně, tady nemůžu. Tady tě postavit nemůžu. Wood, no prefabs, floor. A tady ty se nepostavíš. A můžu na tebe napojit malou, můžu. A ty se postavíš, nepostavíš. To znělo divně. Nevadí. No a počkej, a můžu na tebe napojit normální... Můžu. Tak proč tam sakra nechce? Uložit? Proč tam nechce klipnout tenhle ten, když tam... Když tam klipne normální podlaha. Co? Ne, tady už ne. OK, tak tady to budeme muset trošku obejít.
Aha, on se to už ani tady nedá udělat. Ale tady už zase jo, cože? Co ti tady vadí, pro boha? Když se tak na to koukám. Každá druhá tady nejde, ale aby byla. Je to trošku pro plejdačka tady, ale nevadí. Wooden walls. Tady jsou hezčí. Počkat, mohl bych to vlastně udělat i. I čistě takhle, akorát, že tady budete potřebovat výhled, teda aspoň částečný. Vás můžu to postavit jen 15, jo. Aha, proč nemůžu tebe postavit tady, ale tebe jo, ok. Berme to, jak to. Jak to je? Oni tyhle z ty menší, dáme vás sem tebe. Tady jsem tebe. Funkcionálně. Boom. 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 A tady už plný. Boom. Nemůžeš jít ještě až takhle. Ne, nemůžeš. OK, tak tady uděláme jednoduše tebe. Thank you. A tady ne. Blablabla. Tebe? Já vím, že to přesahuje nepěkně, ale... Na to kašle momentálně. OK, tohle to není dobrý nápad dělat, no. Nerozumím tomu, proč prostě není poloviční ta. Jo, a tebe, kamaráde. Já hodím stejně asi sem, protože svítí to pořád. Tohle stavěc? Svítí tohle stavěc. OK. Tohle se mi tady vůbec, ale vůbec nelíbí. Asi myslím, že... Pardon. Ještě pár nejlepší řešení bude... Udělat to... Nope. Walls. Napojit jednoduše... Tady je i rovná, jo. Jsem se nikdy nevšiml, že mají jiný střechy? A nebo? Ne, to je jenom jedna velmi specifická, která má jinou střechu. Že jo? Jo. No nic. Takže... Tady uděláme pevnou. Za předpokladu, že sem klapne. Super. Klapne. A co jsem nechtěl, kdybyste jít ještě někdo... Jo, málo dřeva mám tady, koukám. Nechtěli byste klapnout někdo i třeba sem? Au, pojď. Super, teď mě došlo dřevo. Tady jsou elektrický dráty a devraty. Hustý. Strome, pojď ke mně. Kolik jich 7 můžu jich najednou postavit? Jeden strom takovýho třeba. Takže. Jo, ale tohle to stejně nepostavím. Tohle musím postavit manuálně. I když absolutně nevím, jak postavím strop k tomu. Ale to se bude řešit později. Nope. Please, OK, neposloucháš. OK, jestli se tohle začne normálně, regulérně, že to bude všechno celý se snapovat na sebe, což ono bude, jak na to tak koukám. God dang it.
Počka, tak to můžu udělat jinak, že jo? Tak musím postavit jednu tady a pak až jednu tady. Téměř mi to vyšlo, jenže já jak se budu snažit přesunout tuhle. No, tak nastane jiný problém. Takže jinak. Takže tebe uložím. A tebe chytnu. A udělám něco takovýhleho. A co teď? Téměř perfektní. Nic lepšího od tohohle stavebního toho nehodlám chtít. Tak, OK. Víc dřeva potřebuji. Tady těch stromů vypadá hodně a tyhle v životě nebudu potřebovat. 4 vás můžu postavit, není dostatek. Ud. OK. Já vím, že tady si se koupat, ale ta voda byla lehce radioaktivní naposledy, když jsem měl to šanci zkoušet. No, nevadí. Tak, hop. Hop. Ještě. Pic. A ono to teď určitě nevíde ještě, jo, takže... Goddammit. Musím tam udělat ty stěny. Naše jsem naštěstí přišel, jak jsem říkal. Jednoduše totiž, když položíte koberce, tak oni tak, jak se vytvoří. Oni tak, jak se vytvoří pevnou stěnu. OK, takže tohle z toho bude, koukám, problém. No, ale jak se to vezme? Nebude to úplně problém, naštěstí nám to akorát zruší. Jediný, co to udělá, je... že klasická stěna tady nejde postavit. Takže ji jen nakloním tak. OK, možná ji nenakloním tak, koukám. To je fakt, mu to tak strašně vadí, jo. Ne, aha, já jsem trošku křivej totiž celou dobu koukal. Proč to tady nejde postavit? Až tady to jde postavit. Znova. Ach, bože. Proč to tam nejde postavit? Moment. Nejdřív ze všeho. Teda teď, protože tam to se mně stává až příliš často. Jep. Problém. Vyřešen. A co tady? Tady. Au. Jako... ještě nějaká. Tohle prostě udělat nebudem. Ještě někdo, asi ne. Tady to vypadá, že se to přežije. Tohle je... trošku ale horší. Chci to celý předělávat? No nechci, ale... co má člověk s váma dělat? To by znamenalo... ale... výmout třeba tuhlenstu. A tuhlenstu... přesně v téhle rovině. Nepadej. Dovyrovnat. No tak, ale to je dokonalost sama tohle z toho. To je dokonalost sama. A teď i ty zbytek by tam teoreticky měl jít, ne? Protože... protože... je to srovnaný? No, teď jo? OK. Další díl.
God damn it. OK, myslím si, že s touhle tím budu už pomalu hotovej. Jen tady ještě rychle to plásnu nějakou střechu a zbytek věcí. To je, dneska jsem chtěl udělat ještě něco, ale vzhledem k tomu, že se nám to tak nějak trošku protáhlo ta epizoda, tak se obávám, že... Já myslím, že tohle... Je to záplatový, ale bude to fungovat. A myslím si, že tohle je relativně pěkný. Mohl by to být teoreticky i víc nahoře. Proč to má ten obří talíř? A. Nebudeme se pro jistotu ptát. Tadyhle... Rovnou takhle, když už jsme u toho. Defense. Turec. Jeden turec bude mířit sem. A... Jeden turec. Ten by měl sejmout i všichni, kdyby se snažili vlíst tady. Ale druhý turec bude... Tady. Samostatně. Můžu postavit ještě další? Ne, nemůžu. OK. Tady naštěstí můžu poslat i víc postelí, takže to znamená, že furniture, beds... Budete to tady 11, já můžu tě letě postavit víc než tam těch. Jedna postel... Druhá postel... Super, vy se tady nějak poskladáte určitě, já vám budu věřit. Teď tebe přesunu někam sem. Za dveře by ses mohl tady někam vejít. Pojď někde. OK, sem vás přesunu. Třeba sem. Tady je ten turret, takže tady vás nikdo otravovat nebude. Světla ještě sem nějaký navěším. Nebudu věšet přímo světla před výhled, to by nebyl úplně dobrý nápad. A teď ještě, jo, musím tam samozřejmě natáhat ještě kábly, ale nějakou jednoduchou... To už jsme tady v té série párkrát dělali. Bla bla bla. Tup. Tohle to úplně nefunguje dokonale, tenhle můj kosenej ten, i když... Jak by se to dalo vyřešit? No tak bude přesahovat to, no, jako... Co já s tím mám dělat, jo? Nic moc s tím neudělám. Houhavá kráva zase tady. Tebe chci... Hop. Tady hor budeme takhle ošklivý. Pits. Jak ty vedeš? A k baráku už se nevejdeme. Budeme potřebovat další záplaty. Chceš sem klapnout? Proč sem nechceš klapnout? Teď se mě zdálo, že jsem spadl, ne? Yes. Já vím, že tohle to úplně se nenapojuje pěkně, ale smůla. Můžu tebe otočit a postavit tě takhle? Pojenou? Ne. OK, potřebujeme tady další koberec.
Jinak tady budu... Koukám dost pravidelně... Zapadávat, blablabla. Ne, to vypadá docela dobře. Čokám, jo, vidíte. To mě připomíná... miscellaneous... Tady by mohl být... Útek. A stejně tak by mohl být. Bajdu okol, jako je, no, jo, to. Teď ke mně blíž. Mohl by být plůtek tady. A. Někde, tady. Ten plůtek lehce pluje, dobře. Nechám si tady průchod. Tohle nějak napojíme. Okej, tebe nějak vezmu a... Oh, tohle není dobrý vlastně nápad. Až teď jsem si to uvědomil. Protože tady ta tureta... Nebude mít úplně dobrý výhled. Je to dobrý nápad teoreticky, jen... No. Je to dobrý nápad jen tady, ale už ne nikde jinde. Teď bych potřeboval se velmi rychle dostat na střechu. Zvolit si električná a tohle sto a udělat jeden a udělat druhý. Level up, výborně. A udělat třeba třetí. A teď. Od tebe. Sem, od tebe, to tady sem nepůjde, že jo, už. Super. A ty tady jsi taky moc daleko, že jo. Ne, jump. A jo, tohle jde špatně totálně, to je z kopce. To v životě neprojde tady v té hře. Děláme to jednodušej, nejumpej, napoj se a teď mě řekni, kam tě můžu dát. Nepluj. Doufám, že to bude stačit. Svítí. Ale tady bude svítit. Cool. Teď teda ještě jednou nějaké ty žárovky. Počkat, rozsvítí se mě přímo v... Ne, rozsvítí. Tady by jedna svítit, kdyby se uráčila. Ne, neuráčila by se. Tak nic. Mohl bych dát sem. A hele, oni svítěj. A tahle to už ne. Tady to je takový smutný, tenhle růžek. A takže tady ještě tohle sto. Opět to uděláme s testovací metodou. Kam až můžu natáhnout, co nejdál to půjde, prosím, co nejdál tady někde to půjde, blablabla. Tady to vypadalo dobře v jednom místě. To světlo někde tady, že jo? Svítíš? Svítí! Svítí slunce nad hlavou. Defense máme postele. Máme jen tři postele, což není dobrý. Jedna je nahoře ve věži. Tu tam nechám.
ale tady bych to chtělo asi o pár víc. Uděláme je někde tady. Jedna postel, druhá. Třetí. To by vám mohlo stačit, ne? Tohle se tady trochu pluje, no. Dobře. Wood. Walls. Já nemám zase dřevo. Můžu tebe? Ne, nemůžu. Budu potřebovat strop. Oh, tady bych mohl natáhnout elektriku. Oh, vystačí ta elektrika mezi nima. Wait a second. To by bylo hustý. To by bylo fakt hustý. Já vím, že pro vás možná ne, ale pro mě určitě. Jo, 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 pojď, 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 pojď. V jednom okamžiku tam byla mrcha. V jednom okamžiku tam ta mrcha byla. Viděl jsem tě, že zezelenala na chvíli. Ha. Nebo že by. Ou, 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 ou. Bude to trošku zvláštní, ale... Au, au, au. Můžu mezi váma dvouma natáhnout kabel. Awesome. Což znamená, že... Aha, já mám poslední žárovku. Tak to zase tak moc awesome nebude. Ale bude to 8 chvíli. A tady určitě se někde trefíme do nějakého, do nějaký přípojky. Ježíš Maria, teď jsem se až kouknul, jak je ta sakra dlouhá epizoda tohle. Já nemůžu skákat. Když je... Když mám tohle v ruce. Takže to musím udělat obráceně. Musíme nejdřív vlít sem. A pak doufat, že ten kabel nebude fungovat. A já nemůžu postavit další, že jo? Protože nemám copper. Kdyby se mě zrovna hodilo Sanctuary. Mimochodem. Taky, když o tom mluvíme. Měl jsem level up. A já potřebuju, proto, abych mohl postavit supply line, potřebuju... Charisma, charisma. 6 mám, OK. Local leader. Potřebuju local leader rank 1. Ještě proto. Kde je local leader? Leader. Yes. Což znamená, že ty supply line Sanctuary Hills confirm. A tam teda můžeme stavět.
OK. Takže tady uděláme žárovku číslo 2. A tady konečně můžeme udělat. Musíme tady udělat nějaký větší pilíř, protože oni nám mezi sebou se moc nekamarádějí. A vodu taky. A jídlo, to je věc. Postavíme tady a uděláme pic, svítí, cool, teď budu muset vymyslet, tohle je za hranice, to je za hranicema a ono to funguje, ok, teď bych ještě to potřeboval do toho samý, krávo, ty jsi to právě rozbila, ty krávo. Tak mít kousní, nebo jí klidně sežeru, to je celkem jedno. Workbench. Nope. Tohle s to můžem. Počkej, můžu já ho přenést? Já ho vlastně nemůžu asi posunout, jo? Škoda. Můžu. Jak to je daleko, že tamhle sta? To je hodně daleko. Asi tady budu muset udělat jeden velký pylon, ze kterého natáhnu semlinu. Myslím, že tenhle ten je úplně v pohodě, tenhle ten mod, jakoby, co se týče toho. A od tebe natáhnu lineu sem. Mě došel copper i v Sanctuary, god damn it. Ok, ale myslím si, že tady a o tamte natáhnu sem světlo a myslím si, že to bude velmi cool. Takže co jim tady zbývá? Voda. Můžu postavit cokoliv, co má něco společného s vodou. Jo, můžu. Tohle vám tady můžu teď postavit. To vám postavím tady. Protože jsem to teď řekl. Respektive někde. Tak jedna. Dostanete jich možná i víc. Možná, když bude hra hodná. A ona hra hodná nebude, takže nic. No, jako vážně, proč tady nejde postavit ta pumpa někde? Šla někde tady, ne? Teď. No, tak to je moc lepší místo. To na tebe. Kašlu. Jídlo. Food. Mám něco, co můžem pěstovat? Jo, mám. A to něco. A nevím, pro. A teď to aktuálně asi dám někam sem. Umístí se, ok. Jedny melony. Pokud se sem vejdou a by vám mohlo stačit, ty jeden. Command. Assign. Food. Jedna. Dva. Jen dva? Jo, ona každá za půl, jo. Ok, dostanete víc melounu. A tři. Máte všechno, jste tady strašně šťastný,
A já jsem si vyplejtoval, já jsem chtěl příště udělat stavěcí epizodu v Sanctuary. A já jsem se úplně zapomněl. A udělal jsem místo toho tohlensto. Takže... Takže vůbec nevím. Co... O, vlastně jo, vím, co budem přesně příště dělat. Myslím, že zakončíme tuhle epizodu tady krásným plotem, aby nám to nějaká kráva nepošlapala. Kráva doslova nepošlapala. Oni plujou, ty ploty plujou. Už se na to chystala. Kša, krávo. A já vím, že tohle to není aktuálně hezký, že by se k tomu hodil nějaký víc oplocený, ale... Už si myslím, že tahle epizoda je až dost dlouhá. Já tohle opravíme, to se opraví tohle. Potřebuju tady dodělat akát elektriku, jinak si myslím, že... že to nevypadá vůbec špatně. Myslím, že náš aktuální quest je jít do Sanctuary a říct to, Superman, říct to Prestnoy. Možná, když se to někdy načte. Potřebujeme najít kopr. Kopr základní. Zrovna. A Prestne, kde seš? Prestne. Co tam děláš? Není to náhodou můj barák ještě navíc? Je to můj barák, protože tady jsem většinu toho nechal. Jak vidíte, tady je jediný barák, který má původní nábytek skoro v podstatě. Need something? Yeah. I cleared out that spot you sent me to and set up a radio beacon there. That's great news. Once folks have some place to call their own, they'll be willing to help defend it. As usual, I have something else for you to look into. I've gotten word about a settlement that's been threatened by raiders. I'll mark it on your map. Find out what they need. We could use more settlements supporting our cause. OK. Takže můžeme zase zabíjet raidery. Příště tam ten super duper market, jak jsme našli. Prší. Jdu domů. Nobody's worried about the day my lord will come. When he'll hit great God Almighty like an atom bomb. When he comes.